a od rána zase lollipop. Ahoj ty lidičky, já vám všem přeju krásnou neděli. Já jsem se ještě nedala do pořádku, takže nenamalovaná. Tady dělám na oběd holka Marcelu bramborové plavky. Já si zase sobě něco vymyslím, něco dětnějšího. Mám chuť na nějaký salát nebo něco, našla jsem tuňák, takže udělám spíš něco s tuňákem. Takže to dělám, ať to stihnu tak nějak na půl jednou. Holky venku skáčou, asi nejde vidět, na trampolíně. A Marcel se zase trtá v autě. Takže je taková naše neděle a pak bychom se chtěli odpoledne třeba projít do lesa nebo tak na chvilku. To já spíše dneska potřebuji pouklízet, jak jsem včera nebyla doma. Přes týden furt člověk někde něco dělá, ty uklidy a tak, takže všude je pořádek, všude jinde, ale doma bordel. Si říká, že Kovářová kubila chodí bosa, takže to tady potřebuji dát do pořádku a ožehlení to už učím, mlčím. Tak Marcel, holkám vyklidil auto. Ty chci udělat 24 hodin v autě. Parada. Jak by nestačilo uklízení doma? Holky? Lali? Lali, tak ho to tam hodit. Ach jo. No já zítra je škola. Jasno. Než jsem stihla natočit všechny placky, tak už bylo po nich, toto je, co jim zbylo. Já si tady pro sebe dělám čínu, nebo pro sebe, no možná pro sebe, to si možná nechám na dva dny, pokud ne, tak na večeři. K tomu mám zase tady kuskus, protože nemám rýži, jinak bych si dala rýži, půjdu pojíst a půjdu ven. Tak, holky mají diskošku. Běž si pro pití, jasné. Holky mají diskošku a já si říkám, zajdi si pro pití, no. Má to nejlepší den. Já hovoru mi teď, že budu klízet zas. Tak, Marco si spravoval auto, nebo okno. Měl něco rozebrané ty dveře. No ty, protože mu to celé vrzalo a... Ani pamatka po nějakém vrznutí, ale mu to vrzalo, jak nějaká stará plečka. Fakt úplně... Ukaž to, si to musím poslechnout zblízky. A vedle na okně. No. Přesně takhle mu to vrzalo. A tady tohle? Už nic? Něco tam je, ale to je takový dozvuk. Dobré, oproti tomu, co to bylo, to šlo z toho hrozné. No, no. Rozebral to celé a co jsem s tím dělal? Rozebral. No a co jsem dělal, tak jsi asi něčím natřel. A čím? Ježíš, dělej, neříkej, říkám to, co tam stojí. Vedečkem, já tuču, že to bude vedečko. Suchý olej. Suchý olej. Tak je můžete to, použít klidně i olej. Masný. Tak co jsem dělal? Suchý silikon na kolejničky. Já jsem fakt myslel, že nějaký suchý olej. No. Suchý silikon na kolejničky. Dívej na to, jo. Já jsem předevčírem měla auto. Fuj. Já včera. Kdy? Aha. S holkama. Už to je hnůj. Nevíš, kola. Jo, kola, tak jediná, no. A ty moje pěkné zimní. A má sněžit. Mně říkají, že má sněžit. Pozítři, tak. Tak to nebudeme přes ovod. Holky si donesli placek ven a jí zbytek placku. Že? Přitom to stačí na splachu. No však já, to je pil, to je všechno z toho šeříku tady a hřebky. A tak chutnám vám placek? Jo? Ano, ano. No to se bude lesknout. A nebo naopak. Ne, Marce. Dík. Dík ti pěkně, teda. Dnešní moje točení je spíš takové natočení, protože já tady furt poletuju, uklízím dneska a mám pocit, že furt bordel, že to nejsem schopná do uklízet a teď doprat.
prádlo, jdu vyprat ještě i boty, i tyhle, i tamty, protože to je špinavé. A já tam vždycky hodím i ty boty, jako do sušičky už to nedávám, ale vždycky to vyperu a pak tam natopení a tak. No, taky jsem si dělala na předpověď počasí, zítra hlásí z dnešních 25 stupňů, kdy venku chodíte v tričku, tak je na zítřek hlášeno 11, myslím, že 11 stupňů, tak teda jsem zvědavá. To bude zase pořádná změna, takže jsem byla na půdě pro bundy spodky, jakože ty zimní, pojďme saminka ve školce, protože když chodíme jako děti, tam není zima, no a protože vždycky automaticky člověk tak je mu zima, že když je takový rozehřatý, tak je mu pak zima. No, tak, jdu pokračovat a tak, no, tak teď moje myšlenka. A je krásně. Jo a vypadá to, že přes týden už se pojedeme podívat na kočičky. Tak se strašně těším. Tak se strašně těším na ty čičiny. Je kolik? Je 6:30. Já si teďka udělám kávu. Samuš, co tam zalíbáš? Stromeček, jo? Mám kávu. A pozoruju z balkonu. No, umí auto, no. Nezalí, umí auto. Lalí, nestříkej po ní. To je až taková škoda, že se má takovou chladit. Bude 7 hodin. Už se dost ochlazuje. No, zataženo už je. A holky ještě skáču, ale už se půjdou koupat a zase tak chystat na tu školní klasiku. Ten týden. Co chceš ukázat? Co chceš ukázat? Jak letíte? Trampolína využijte na 100, 110... Nebo 110. Vyletíte furt do Turecka. Aha, ale přitom jedete do Chorvatska. Dobré ránko, lidičky, já vás tady zdravím od počítače s kávičkou. Udělala jsem si kavu. Dneska mám pondělí ještě volné, jak jsem říkala, pak příští týden už ne. Já jsem včerejší vlog, ještě to žehlící prknu, poskladané prádlo, s tím prádlem jsem úplně marná. Už jsem to včera neukončila, protože pak zase, no, vždycky mi ta neděle připadá taková uhoněna pak u toho večera, než se dáme jakože zase dohromady a připravíme se tady na tenhle ten týden. No, ale chtěla jsem říct, uvažuju nad tím, že asi nebudu vydávat videa každý den, protože mi připadá prostě, že není co točit a že se pak dívá. Nebo já nevím, můžete mi tady vědět, jestli vás to zbaví každý den, ale říkám si, i když bylo to hezké počasí a tak, tak jestli to má vůbec cenu, jestli to se stíháte na to dívat každý den a tak, no, tak jsem si pak řekla, že asi začnu točit a videa budu vycházet vždycky neděle, středa a pátek, a když se nebude chtít něco mimo to, tak šupnu i mimo to, ale jinak by to vždycky bylo prostě neděle, středa a pátek. Takže... teď taková moje úvaha. No a jdu vám ukázat, protože dneska už je pondělí, a jdu vám ukázat, co jsem koupila v Pepku. V Pepku, hlavně pro peněženku. To, co jsem si koupila, ten zbytek, vám pak ukážu doma. Tahle je moje stará, ale ona se mi nevleze tady do téhle z té ledvinky, nebo vleze, ale vždycky, jak ji otevřu, tak má tu tendenci vypadnout. Tak jsem si tam vzala úplně obyčejnou tady tuhle stu za, já nevím, 60 korun. A já to totiž fakt, já peněženku nosím jenom kvůli těm kartám. Já si karty a tak, jakože na placení schovávám tady za pouzdro, zakryt. Za mobil, no ale nosím to jenom kvůli těm kartám. Takže jsem si koupila tady takovou malinkou, jako neříkám, že se mi líbí. Radši bych měla, kdyby to bylo stříbrné než zlaté, ale za ty peníze. Je to dobré. Venku lije. To je úplně změna počasí. To je normálně fakt změna počasí od toho, co bylo včera. Protože je pondělí, tak byl nákup, ale teď to bylo jenom takové dokoupení, protože toho mám ještě dost v ledničce a tady je jasně vidět, co bylo v akci. Tady měli rajčata za 40 korun, tady tyhle ty oválné, ty máme strašně rady. A okurky, tam byly myslím za 10, 11, nevím teďka, tak jsem jich vzala 5. No a pak kuře, budu dělat polívku dneska, rohlíky, ne pro mě, já mám tady žitné. Ostatní mají normální, protože jim ty žitné nechutnají, nechcou je jíst, tedy rýži. Budu dělat risotto, nějakou šunku, sýr, jak říkám, moc jsem toho nakupovala, protože všechno máme. Sojovka, pomerančová šťava. No,
ty nudle. A jablíčka tam měli, tady tyhle, ty Pink Lady, ty jsou strašně dobré. Jabka hrozně dobré, takové šťavnaté, svěží, dobré. Ty tam měli za 39 kilo. Tak a pak tady mám pepko, to jsem kupovala do šuplíku, jak máme příbory a tak, protože nám to tam furt klouže, tak to je taková jakoby víceméně protiskluzová podložka. Takže si to vystřihnu a dám to do šuplíku a je to tam celé takové odrbané, tak aspoň si to trošku překryje. Tak jsem tam kupovala tady, to mám k uklidu, jak budu uklízet, tak ať furt netám savo, tak tu savo si naředím tady do téhle z té lafičky, aspoň si to pak s ničím nespletu, že tam mám savo. Tady tohle to jsem tam viděla, to holka, holky to hrozně chtěli, já jsem tu furt nebyla z toho tému schopna objednat, tak jsem to udělala v Pepku za 90. Na tom tému to stojí nějak podobně, tam to teď stalo okolo 80-90, tak budu mít radost. No, to bliká, když vlastně hrajete, ono by to nějak mělo blikat a vy to rychle mačkáte. Pak jsem si tam koupila lžičky, takové obyčejné lžičky. No tady to musí být, nesmí chybět, už nám to tu začíná, muchy, všechno. I když teď to tak venku nevypadá, ale začíná. Placačka, a to je taková fajná skladna. Pak jsem si tam koupila tenhle sen košíček, ten tam stál 70, jak chodím uklízet a tak, ať to furt nesmíkám všechno, takže brte, to vždycky poberu, přenáším, tak si to dám všechno do košíčku, takhle si to tak fajně naskladáte a půjde se, vemu. A potom by tě můžete prostě chodit s tím, je to takové fajné, všechno při ruce. A v Pepku jsem si ještě koupila tohle tričko, já vám to ukážu na sobě, protože vy mi pak píšete, proč to neukážu ani na sobě, jak to vypadá. Takové obyčejné hnědé tričko a to tam stálo 120. A mi se strašně líbí tenhle ten materiál, mám ho hrozně ráda. Tak já jsem to tady ukázala pokojíčku, to tady vidět líp. Takže tady je ta štička, jak jste si mě ptali, je to fakt jenom taková příruční na tu peněženku, kterou už tam mám, která nejde ani vidět, že tam je. A vůbec to tam prostě nezavazí, jak otevřu, můžu si tam dát klíče, mobil, šupnu. A tady tenhle jsem pásek, ten jsem si koupila, tam byl normálně klasicky černý a to jsem si koupila. To je staka, ta kabelka stála 329 korun. A ten pásek ten byl v akci za 109, myslím, nebo 119, jak tak. Takže tak, je to fajné a tričko, si to musím vyhrnout trošku, a tričko je tady takové hnědé, takové normální obyč tričko. Já mám nejradši takové stejně ty obyčejné, když šupnete tak, že to, co všude ke všemu sladíte. Jsem dostříhala video. Teďka tričko jsem si nechala na sebe, protože já si musím koupit normálně ještě jedno, to je tak fajný materiál, tak pohodlné, škoda, že tam není více barev, já bych hned brala více barev, no, nějaké třeba ještě bílé, černé a šedé a tak, no je to úplně super, toto mám strašně rád ten materiál, jak jsem říkala. No, tak si mějte krásně, já si jdu tady vrhnout teďka na kuchyň, pak chci udělat polívku, holky už celkem dlouho neměly vývar, takže bych chtěla udělat vývar, jak přijedu, protože ještě vezu tu papí k doktorovi. No a tak, zase klasika. Takže asi tak. Tak se mějte hezky a uvidíme se, buď to zítra, nebo ve středu. Ahoj. Víte co, protože já jak stříhám ty videa, já to prostě potřebuji pokecat, jak stříhám ty videa, tak si říkám, pane bože, mě už je moc, mě už je všude moc, že už sama sobě si lezu na nervy, tak bych nerada, ať pak lezu na nervy i já vám. No, ale jako já vím, že to je, jak mi Marce říká, ty to stříháš, ty to video třeba vidíš 10x dokola, tak už to je tak, ale víte asi, jak to myslím, no. Tak si mějte krásně. Buď zítra nebo ve středu. Ahoj.